To víte, že se v Brně bude točit seriál, to se hned rozkřikne. Tak jsem nabídl, že teda zhubnu. No. Představil jsem mu svoji myšlenku, možná naivní. Jestli to zvládnu, jak to půjde. A to byl strašně takový jako pro mě jako těžký moment. Četnická pátrací stanice Brno, štábní strážmistr. Na dnešní vlně nostalgie se svezeme do Brna, kde se před více než 20 lety zabydlelo mužstvo četníků v čele s Ivanem Trojanem a Tomášem Tepfrem. Pro dnes 71-letého ředitele Vinohradského divadla se role četníka Arazíma stala životním partem. Přitom jí v televizi nikdy neviděl. Dívat se sám na sebe a na výsledek svojí práce, to jsem nikdy nedělal, takže jsem to neudělal ani u četnických humoresek. Režisérem a otcem seriálu Četnické humoresky byl Antonín Moskalik. Rodák z Chustu v Podkarpatské Rusi, v mládí ochotnický herec, který si později za svou životní profesi vybral režii. Pan režisér Moskalik patřil k zakládajícím režisérům dramatického vysílání v televizi a uměl to. Vedle adaptace slavné Babičky proslul především seriály s detektivní tématikou, mezi které patří Panoptikum města Pražského, Dobrodružství kriminalistiky a již zmíněné Četnické humoresky. Bylo to v roce 92, kdy on dotáčel poslední sérii Dobrodružství kriminalistiky a představil se mu svoji myšlenku, možná naivní, na zpracování seriálu o četnících a jimi řešených případech. Do příprav z brusu nového seriálu se pustil již osvědčený tým. Režisér Moskalik se svou dcerou Pavlínou, autorkou scénářů a dramaturg Miloš Fedaš. Bylo to Dobrodružství kriminalistiky, kde v epizodě věnované četnické mechanoskopii hráli dvojici četníků oblíbení herci Karel Heřmánek a Ondřej Vetchý. No tak já jsem se jakoby inspirovala tímhletím příběhem a vznikl z toho úplně volně vlastně pilot prvního dílu. Právě Heřmánek a Vetchý měli původně stvárnit ústřední dvojici četníků Arazíma a Jarýho také v humoreskách. Karel Heřmánek však před pár lety založil divadlo a na časově náročné natáčení nemá čas. A potom táta prostě říkal, bude to dělat Tomáš Tepr? A já říkám, a zhubne? Tak jsem nabídl, že teda zhubnu, no, tak jsem zhubnul. A já si myslím, že to byl osud, že vlastně to dělal ten Tomáš, protože Tomáš tomu dal ten život toho vrchního strážmistra, který se stal do dneška prostě jako ikonou a ke kterému potom přijde nadějný mladý strážmistr. To byl Ivan Trojan. To jsou takové ty náhody, které vám pak pomůžou k štěstí, anebo k neštěstí, podle toho, jak se to vydaří. Takže tohle spíš považuji za štěstí. Pro Ivana Trojana jsou humoresky jednou z prvních velkých příležitostí a odrazovým můstkem k hvězdné filmové kariéře i sedmi českým lvům. Jo, jo, narazíme, narazíme, při pondělku narazíme. Co to je? Co je idiot, se dal ty kufry? Bedřich Jarý, nový strážmistr a nový řidič motorového kola. Co to je za vola? Velmi jsem byl nervózní z toho, jestli to zvládnu, jak to půjde. Že to je nejlepší prostě herec svý generace, to jsem věděl už dávno. To se tak jako rozkřikne, to vidíte. O, děkuji. Já jsem navíc nad tom oceňoval to, že pan režisér Moskalik byl velmi otevřený takový jako spolupráci a invenci herců. On opravdu nade všecko miloval své herce. Měl jsem vlastně i možnost si ty texty jako pak třeba upravovat tak, aby to byl prostě ten Béďa Jarý. Herecké hvězdy doplňují méně známý, především brněnští herci. A tím pádem samozřejmě podle mě třeba to získalo určitou autenticitu. To víte, že se v Brně bude točit seriál, to se hned rozkřikne. A to všichni jako vystrkuje ty hlavičky, pane režisére, tady jsem, že jo, a tak dále. Teď, když jsme se dozvěděli, kdo v tom bude hrát, že Petr Kostka, Standa Zindulka, toho jsem znal, Tomáš Tepfr, tak člověk měl ostych obrovský. Hlavní postava četníka Karla Arazíma je volně inspirovaná skutečnou postavou praporčíka Josefa Arazima
A i další jména? Šiktánc, Jardí, Šebestík, Němec, Turko, Jaroš, Ambroš. Tak to jsou četníci, kteří skutečně sloužili na pátrací stanici v Hradci Králové. Toto východočeské město bylo také původně plánováno jako lokace pro seriálovou pátračku. Když však režisér Moskalik s projektem četnických humoresek neuspěje v pražském televizním studiu, říkali, že to jako doslova, že by to nebyl komerční seriál. Přebírá je za své studio brněnské. A jak dnes již víme, seriál se celý odehrává v reáliích moravské metropole a jejího širokého okolí. Na návsích vesnic, zámcích nebo zemědělských usedlostech. Točit v roce 1997 a dál, točit jako 30. léta první republiky, to nebylo tak jednoduché. Točili jsme od Jevíčka až na východním Slovensku jsme točili, v Olomouci jsme točili, ve Znojmě jsme točili. Režisér lpěl důsledně na tom, aby se žádné prostředí v seriálu nikdy neopakovalo. A já si myslím, že bylo vlastně krásný, že ředitel brněnské televize tenkrát měl tu vizi a já mu dávám do dneska ten kredit, že vlastně to studio brněnský bylo malý a jako nebylo připravený na takovýhle velký seriál. A on vlastně vzal ten risk a dal tomu zelenou. My jsme vlastně prostě přetransformovali ty královéhradecké četníky do Brna. Interiéry legendární pátračky se nenatáčely, jak to bývá běžné v televizním ateliéru, ale v autentických prostorách skutečných jaselských kasáren v brněnském Králově poli. Tím, že jsme tam měli to zázemí a že to prostředí bylo zařízené jako dobově a tak jsem se tam vlastně vracel rád a bral jsem to jako takovej svůj, jako svoji práci, do které se těším. Prostředí pracovní, do kterého se těším. Zde mužstvo četníků pod vedením vrchního strážmistra Šiktance v podání hereckého barda Petra Kostky prožívá slasti i strasti každodenního života. Vyšetřují vraždy, znásilnění, podvody nebo drobné krádeže. Skutečné kriminální případy našel v archivech policejní rada Michal Dlouhý, zasvěcený znalec předválečného československého četnictva. Snažil jsem se vybírat případy, které byly vyšetřeny a objasněny pomocí buď nedávno zavedených nebo rodících se kriminalistických metod. V každé epizodě četnických humoresek sledujeme paralelně vyšetřování dvou dílčích případů. Veselý příběh, který ty četníky zdržuje, jo, nebo zaměstnává, a skutečně nějaký kriminální případ. Vždycky to bylo v tom mixu. A tento mix je doplněn o příběhy z osobního života jednotlivých členů pátračky. Josef, prosím tě, děti. Jsem velice rád, že jsme mohli na pomocí četnickými humoreskami k rehabilitaci neprávem očerňovaného a opomíjeného četnického sboru. To byli lidi, kteří museli vlastně tvrdě pracovat a museli jako obětovat poměrně dost velkou část nějakého osobního života. První díl úvodní 13-dílné řady nazvaný Slepice versus Slepička je na obrazovkách České televize uveden v páteční večer 4. ledna 2001. Sleduje ho více než 2 miliony lidí a seriál se záhy stává neoddiskutovatelným fenoménem přelomu tisíciletí, který se v dalších letech dočká hned 2 13-dílných pokračování. Já jsem za tu dobu ujezdil 3 automobily mezi Brnem a Prahou. Já přivodil jsem si mnoho chorob, protože jsem skoro nespal. Veliteli, někdy je to naše poslání k posrání. A když mě vyhoděj, já si jenom polepším. To jste tedy hodně upřímný, náporčíku. Třetí a závěrečná série, ve které chtěl režisér Moskalik osudy svých četníků z brněnského venkova zakončit, se začala natáčet v roce 2005, kdy však téměř 75-letý režisér těžce onemocní. V průběhu natáčení volá své vlastní dceři, autorce scénářů Pavlíně Moskalikové solo, že po ně musí neprodleně převzít režisérskou taktovku. No a to bylo v pátek, a že od úterka je potřeba točit a že on vlastně má jít na první chemoterapii.
Pavlína Moskaliková přilétá ze Spojených států, kde tou dobou žije, převezme pomyslnou štafetu a práci po svém otci dokončí. Akce! Moje rodina ještě bydlela někde jinde, dětem bylo 7 a 9. A na druhé straně země koule je můj táta, který prostě je nemocný, potřebuje pomoc a hlavně já jsem ten seriál, jako to bylo taky moje dítě, že jo? To bylo moje třetí dítě. No a tak jsem vlastně v červenci začala točit a táta v lednu zemřel. Dokud mohl, byl své dceři na blízku a do poslední chvíle ho nejvíce zajímalo, jestli se točí. A já zase jsem zase měla pocit, že on, když tam je někde, že kdybych něco potřebovala se zeptat, tak se ho zeptám, jo. A to bylo na tom strašně zajímavé. Já jsem si to poprvé uvědomila, až když táta zemřel. Pak byla asi týden po pohřbu, byla pauza a já jsem šla na plac. Poprvé, kdy on vlastně už nebyl. A tam mě to vlastně všechno došlo, že vlastně teď se ho nemůžu na nic zeptat, kdybych něco potřebovala. A to byl strašně takový jako pro mě jako těžký moment. A musím říct, že tenkrát jsme točili Pátračku, zrovna byl ten den, to byl náš první natáčecí den. A já si jako dneska pamatuju, jak prostě Zdeněk Junák řekl, tak jedem, Tomáš Tepru řekl, jedem, jako dřív, jako všechno je v pohodě, jedem. A já jsem se tak jako nějak jako sebrala a měla jsem takový ten pocit, že vlastně to je jako dřív a že vlastně už se nic nebudu muset ptát, protože vlastně mám tam ty kluky. Ona byla od začátku u toho projektu, takže když tam nastoupila, tak to bylo dobré štafetové převzetí kolíku. Myslím si, že to dělala na opravdu na vysoké úrovni, že tomu nezůstala nic dlužná, že to dopadlo dobře. Televizního uvedení závěrečné řady projektu, který točil již v pokročilém věku a stal se tak důstojným završením jeho profesní kariéry, se Antonín Moskalik již nedožil. Ale ani při posledním rozloučení brněnští četníci nechyběli. A myslím si, že kdyby Toník Mosk, možná to teď bude znít pyšně, ale kdyby byl mezi námi a točil by něco, takže by si nás z toho Brna zase obsadil. Po čase odchází i řada významných hereckých představitelů. V troskách končí také budova ikonické Pátračky, ale četnické humoresky, projekt, který v Praze neuspěl a tak nadobro zakořenil v Brně, zůstává jedním z nejkultovnějších polistopadových seriálů. Dneska, když se podíváte na ty detektivní seriály a to všechno, tak je to dost plný krve, plný násilí, plný vražd a podobně. A četnické humoresky nebyly. A jsem vlastně rád i za ty kolegy, kteří už nejsou, že prostě na ně zůstane takováhle jako památka, že si lidi budou pořád připomínat. Já se těším, až budu opravdu v penzi a nebudu mít tolik práce, kolik mám. A budou to ještě opakovat. Jo? Tak se těším na to, že si lehnu jako na pohovku, vemu si nějaký sušenky, jo, nějaký pití a budu se dívat na četnický humoresky, až mě bude 85, ke konečně uvidím třeba. Během té první série se narodili moji starší kluci a oni, jim žena nebo kamarádky prostě šili uniformy a takže se tady jako, tak to byla taková věc, že se na to rádi dívali a hráli si na četníky, takže se tomu úplně vyhnout nedalo. A já s tím jako nemám až takový problém se na sebe dívat, protože pořád se jako vlastně učím z toho. A dnes vidím, kolik věcí tam je dobře, kolik je špatně.